Baroš. Ach jo, už mi zase přišel účet za elektriku. Já se z toho zblázním. Chodí mi to každý měsíc. Co pak si myslí, že kradu? To je diskutabilní otázka vzhledem k tomu, že liješ podmíráky. No a jak svou situaci budeš řešit? Asi budu muset otevřít knihu dlužníků a pumpnout štamgasty a jako první začnu s tebou. Že jsem nedržel zobák. Nešlo by datum úhrady posunout, řekněme na 20. příští měsíc? To říkáš každý měsíc. Uhraď své dluhy nebo skončíš v kuchyni. A co bych dělal v kuchyni? Vždyť víš, že vařit neumím. Chci říct, co bych měl dělat v kuchyni? A kde si jako myslíš, že beru na čerstvý maso, když většina štamgastů jsou dlužníci? Snad si nemyslíš, že v tom hambáči, který tetíš, je fakt hovězí? No, když mi jinak nenaliješ, tak kolik dlužím? Dělá to přesně 500 290. Ne, počkej, upsala jsem se v desetinný čárce. Dělá to 5290 halířů. Pavle, tohle není hospic, takže buď si něco objednej a zaplať, nebo vypadni. Já nechtít tě strašit, ale on být mrtvá. Ty jsi ho zabít. Já ho nezabila, to cirhóza jater nejspíš. Co si mám s jeho mršinou počít? Sice jsem ho strašila kuchyní, ale tohle není materiál ani do polívky. Ty, nechat mě jít meditovat, já popřemýšlet, co s tím. Dobrá, už mít plán. Já ve své zemi nechat otevřít továrna, která produkovat falešné produkty předních evropských značek jako Glein Klein, Abibas, Mike a další, 4. linku na produkci lidských klonů, kam nechat poslat jeho vzorek. Klonování být u nás běžná se zvířaty, tak proč to neskusit u člověka? Tohle nám nemůže vyjít. Tohle je dost šílený i na Čínu, Vietnam, Ázii. Odkud vůbec seš? Věř mi, že v naší zemi žít vela chytrá člověk, kteří se podílet na produkci čehokoliv, kvalita být téměř k nerozlišení. Kde je Ivo syn? Jeho tvor pizzového klínku chladnout. Co pak si zapomněl, už je to týden, co odjel se školou na jeden jarní tábor jako instruktor. Pověz, co je to s tebou, dnes si nějaký jiný. Dneska nemít sváden, pověz říct ti v poslední době, že být pěkná. Ne. Aspoň, že být při smyslech. To jste mu museli naprogramovat upřímnost. Tyhle pocity si nechal do hospody a ne domů. Já věděla, že se to někde podělá. Made in China se prostě nezapře.